přátelé, je to tady na sekci číslo 7, startovní posádka číslo 557. Ten auták se k nám řídí na zpátečku, možná si to spočítali, že to je pro ně líp, protože ušetří body na couvání na změně směru jízdy. Takže uvidíme, jak to všechno dopadne. Já jenom musím říct, že vy diváci tam nahoře na tom kopečku můžete být rádi, že máte takového tolerantního komisaře, protože jinak v rámci mistrovství Evropy byste vůbec nesměli vstupovat do sekce, ale protože je to pro vás, pro diváky to nejlepší, že si můžete podívat, vyfotit a natočit. Takže vám dovolili téměř do sekce, ale budu se věnovat startovní posádce číslo 557. Milan zvolil takovou taktiku, že si nacouvá do sekce a pak do toho pahorku se vyškrábou nahoru do té první průjezdové branky. Znova připomínám, jak už jsem říkal dneska několikrát, že značení branky musí být vlevo po směru jízdy. Jinak ten auták je úplně ta Rizzi Tatra 813, která sloužila v armádě. Je to auták, který nemá žádný turbo, je to auto, který má těch 270-250 koní. Je to auto, které bylo vyrobeno v roce 1982, možná. Je to auto, které je úplně bez úprav, bez tuningu. Je to auto, které je v té Rizzi podobě, jak tenkrát Tatra vyráběla. Teďka jste viděli, že to kolečko se protočilo, ale protože Milan neměl závěrku nápravových diferenciálů ani mezi nápravou diferenciálů. Teďka máme trošku problémy se trefit do bránky, je to škoda, protože máme směru jízdy, ale Milan s tím určitě popere tak, jak má, a uvidíme výjezd toho auta. Já bych chtěl jenom upozornit, že oproti ostatním vozům to auto má čistou kabinu, to znamená, kabina je. Chviličku vydrž, já jenom potřebuju nahrát dvojkový vozy S2 na sekci číslo 3 a druhou skupinu S5 na sekci číslo 8. Ty pětky, co jezdili tady u tebe teď na setničce, tak se přesunou, požádáme, aby se okamžitě dostávali k osmičce. Díky. Já děkuju startovní posádce číslo 502, která mi souvla, ona mi zakryla signál a mikrofon, ale v pohodě. Teď se vrátíme do sekce číslo 7, startovní posádka číslo 557, Milan Melichar, Lačka Melicharová, jejich Tatra 813. Já jsem mluvil, že ta Tatra je výjimečná oproti ostatním 813, že má vlastně tu velkou kabinu. Je to pěchotní vůz, který byl schopen převážet i posádku vlastně pěchotního vojska, to znamená na zadní sedadla té kabiny se vešlo, já nevím, 45 dalších vojáků. Teďka zvolená branka, to mě tvůj, to mě tvůj, ale nebo to byla popere. Jak ti ostatní uskuteční mají krátkou kabinu, to byly vozidla, která většinou sloužila všemění vojsků, měla možnost vyvážet montony, měla možnost vést třeba hrabiči na zhrnování trhů, různých říčních toků a měla možnost také připravovat terén pro ostatní ženitní vojska, takové vojsko. Tady ten Milanůj vůz je speciální v tom, že má velkou kabinu a mohl vozit vojáky pěchoty. A má ty výkoše. Teď se budeme soustředit do technického trhu. Milan tady touvá a byl tady do té branky, kde já tady nevším budu zavazet trochu, ale máte možnost sledovat, fotit, kamerovat auto, které možná určitě v běžném silničním provozu už dneska neuvidíte. Je to výjimečný stroj, je to výjimečná posádka, je to výjimečná souhra techniky a toho lidského činitele v rámci českého traktorialu.
Dáme pozor, sekci číslo 7, startovní posádka 557. Teďka momentálně zajímavá situace, to auto vypadá hodně masivně, hodně železa a vidíte, že bude manipulovat tady na hraně. Je potřeba se trefit centimetrovou přesností. Tam vidíte, že za čelním sklem v kabině se houpá zebra. Je to proto, že startovní posádka číslo 557 pro nás v rámci českého trialu má pracovní název Zebra. Je to naše oblíbená posádka. Je to pravý přátelé! 557 článku! Já se ani nevěděl, že to tak dopadne. Jinak jste holká, Milane, jste holká v pohodě? Teď, když uvidíte, já vám ustoupím, napoďte si to, natočíte si to, ale je totiž problém, že vlastně visíte v těch pásech. Ty pásy jsou